możesz odpocząć, nie? A ona, dalej zacznij, już to ludzie, dalej. Tak się mi ofermu, pak się mi ofermu, bo teczkę się, chapeś. A ty wola, ojciec by mi furt spomuł, jak gdzieś na bandek. Kamo, dej ty už je tady, to už jako... Počkat, už obovala ty lidi. No, ale. A Joši, tak... Čus, já mluvím za Sošu. Joši, začínáme 3, 2, 1... OK. Hej, ale nemluvte to. OK. Počkej, jdem si stoupnout u něho. Hoši, buďte ticho. Čau! Je to se mnou Liker. Čau. A Popr! Dobré. Dneska to nejen tak budu bojovat. Jo no. Do pytla. Hej, bude to tu dobrý, ale budu dělat prostě kraveny. Hej, pošla zahrnout s kostým. Okej. Dívejte se do země. Víte co, já počítám, já vám dám třeba třeba 15, 30 sekund, 40. Tak, 3, 2, 1, raz. Já taky. Snad to bude v pohodě. Jo no. Snad mi nenajde. Ale najde nejspíš. Už to dopočítej. Dneska vidíte Dodge. To trvá ti to. Ale jestli vy napíšete prý do chatu, jestli to vidíte, já si to jenom zapnu chat. Jo a Mariane, choď z brokovnici jenom. A ty streamuješ na Twitchi? Jako špatné je, že já nemám Twitch. Hej, on zápi, co ty na řadě. OK. Tak, jdu z brokovnice. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. OK, už jdu. Už jdu, vy kulišáci. Sem? To jsme si nedomluvili. Hej,
Giulio? Giulio, torna. Giulio, torna. Jednou si spadnout stejně musel. Yes. Mám vás. Piká ten chlupáč. Piká ten chuligán. Ne. Ne, nebudeme prostě boje? Otevírej! Ne! Otevírej ty své pařáty! No jasně! Zkazíte to! Víte, co to není normální člověk, který nás s tím vykstrimoval, který by nedělal kraviny. Který by nedělal pičoviny. Sorry, že jsem zprostý lidi, ale... Máš na tom streamu někoho? Jo, už tam je jeden člověk. Aha. Čau, jak se máš? Napiš své jméno do chatu. Hele, Klofan. Čus, Klofane, jak se máš? Je na 20, už jdu. Okej. Před tebou. Kamaráde. Ne! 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 Kdo pita je? Kde? Kdo? Tak. Tak. Jak to se nesmí, Mariane? Dobré! Ne! Ne, on to ví. On to ví! Yes! Yes. Jo, no. Tak. Vidíte vůbec hru? Vidíš hru? Ty ho si vidíte hru? Chci se podívat, kdo to je. Ach jo. Fucking mobil! Musíme si pořídit ten druhý monitor. Teďka je všechno drahý, je všechno zavřený. To musíš přes internet, kamaráde. Kamaráde, kde poznám, jak, jako, jestli má modrou barvu nebo zelenou. Ej, kamaráde, napiš do chatu, chlape, jestli vidíš hru nebo ne. To bude muset být tak chlapaček. A můžete mi konečně říkat like, ne? Pá? A kolik to bylo kodon? A můžete mi konečně říkat like, ne? Prosím.
Vzal si. Kámo, může to mi konečně někdo říkat like, jde prosím. Dobře, Hanis. To je... Hele! Jestli někdo dá další donate, pojďme teď třeba asi 5 korun, tak Honzovi budeme říkat liker. Jestli dá donate... Prosím! Prosím, dejte! Ale Honzo, víš, jak mám výhoda pro tebe. Jinak přijdu k vám domů a s ním vám večeři. Kamo, pokud nedáte donate... Kamo, lidi, pokud nedáte donate, tak přijdu k vám domů a s ním vám večeři. Co tam posíláš do toho chatu? Robine, ten pes. Hele, víte, Honzi, já si víš, že mi ještě dlužíš to video, že nebudu hrát na tom serveru. Jo no. Tak já ti jedno klidně teďka se stříhám. Už to dohodám. No, máš už tam. To je mrcha jedna. Ale já už mám další video natočené. A další ještě nemám dotočené. Sakra, nemám makro. Došlo mi makro. No. Jako už moc ne, no. Postavil jsem mu hrobeček na mém světě. A jako ti, co mě sledují, tak o tom hrobečku asi ví. No jako ještě neví, protože to video ještě nevyšlo. Já to vím.
ještě nedali odběr. Já mu to zbyt, já si tak zbytečně namáhám. Poslám vám to tam. Hoši, já se jdu podívat, jestli tam mám do dveřku. Běž. Máš? Můžu se podívat, jestli tam mám do dveřku, asi tam není anime. Takhle chápeš. Kde není šopa. Co je?